já vás vítám u dalšího videa, jsem tady dneska s Danem. Hello. Hej, jak se s tím chodí? A jsme tady ve hře Platform Racing, což je taková hra, taková divná hra, taková dost... fuck! Já. Ne, počkej, jak se to dělá? Tak, Tak jo, ten jsem si vždycky přál. ty seš... Ano, a právě mě tady... Oh můj bůh, co to je? Já mám nějaký raketový pohon, nebo co? Čaj. Letí. Co? Už mi to došlo. Tak... fuck. Fuck. Jo. Ne, ty hajzl. Jsi hajzl. Počkej, kam mám jít dolů, ne? Ne. Ty seš... Takže teď jste viděli přesně tak, jak se to dělat nemá. Jelikož... Jdem tady do toho druhého, pojď, jenom je dva. A běžíme. A máme tady další kolo. Yeah. Jo, počkej, aha, my máme vyletět nahoru, co? Ano. Ne, zase vedle. Jo. To mám dost. Počkej, proč? Hej, proč mě to nelítá? Mně to nelítá. To budeš reklamovat, je to tam. Co bys chtěl, je to pod Větnam. Hej, neběhá se tady třeba náhodou nějak sprintem, nebo tak něco? Asi ne. Možná jste právě viděli můj Skype, nevím. Uj. Ne, zase. A zase tady vidíte přesně tak, jak mě tady Dan tady v té hře drtí. Proč meloun je vždycky rychlejší než dýně? Nevím. Mně se... Ale teď se tady ukázal můj... Aha. Chtěl jsem říct, že se tady ukázal můj pro skill pro parkour. Jo. Možná na Minecraftu, ale tady asi ne. Oh, já jsem rychlej. Oh, sprinty. No, už jsem zase... Už jsi zase tam, jo. Vedle. Tak. Jasný, takže tady to... Hej, počkej. Pojď do toho prvního hned. Zase. Good play. Jak když jsi vždycky první? Já nevím. Jen tě před... Co? Mě zadupal. Ne. No, ty jsi zadupal už kolikrát. Že mi poprví. Hele, jak to nepřeskočím. Počkej, kam mám jít? Nevíc, no. Hej, co to sakra? Hej, jak jsi to udělal? A neví. Musíš se skrčit pořádně, až úplně, No, ale čím se skrčuje? až úplně zběla, šipkou dolů. Jo, aha. Hej, ty jsi tě nechal vyhrát, ty seš... Ne, dělám si srandu. Juhu. Down there, dude. Kdybych tady to věděl, tak... Tak bys tam si nevyskočil. Proč musím ničit ty cihly? Nevím, aby si rozbil hlavu pořádně. Jo. Ty seš takovej... Jo. No, jdem do pyramid. To mi jde nejvíc. Bum. Why you eat so much? Nigga. To je... What the fuck? Co to je sakra? Hej, co to držíš v ruce? Bomb minu. Jistě někam. Hejzle. Počkej. Ty dostaneš. Je tak pomalu. Co? Proč musím běžet tak pomalu? To není jako v Minecraftu, co? To je... Takovej... No! No jo, je vidět, že mi to nejde, no. Bože. Jo, do příštího dílu se možná zlepším. Možná. Jestli tady ten díl vůbec vyjde. Hrál jsi to vůbec někdy? Ne. Ty vole. Aha. Jo, kecám hrál. Teď jsme to hráli ve škole vždycky o to, o kompy. Hm.
to nepamatuješ vždycky. Nevypadá to tak, jo, pamatuju. A tady jsem asi... No, dobrý. Skočím 3 bloky vysoko. Jo. Teď to není jak mají. Ty už jsi na konci, že jo? A co to? Ty seš... Hej. Tak fajn, jdeme do buta. Nebo co to je? Já jenom sami jdu. Ne, to je zase toto. To tě zastřelím. Ty... Jo, mám speedy. Ne! Hej, čekaj. Co? On to skoro dal. Kdo? Ty? Ne, ještě kousek. Jo, mám speedy. Ne! Fakt, jak se tady z toho kola odchází. Ne, kecám. Budu to a dohraju to. Mohu konečně raketový pohon, nebo co to je? Aspoň jsem v něčem lepší než ty. Ty vole, a zase ono, než se to... Děláš si ze mě srandu. Protože já používám ten pohon, ne? A najednou jenom. Se mi to přemění na ten laser gun, ne? A prostě raketový pohon se najednou z ničeho nic zapne, veď, najednou se vypne. No to uvidíš. No to se zap... Co? Fajn. Jo. Nevím, jdeme do toho prvního úplně. Ještě dáme 2, 3 kolka a já to pak to. To nemusí být zase tak dlouhý. Hmm. Ne, tady je zase tohle. Chceš nechat vyhrát? Ne, to je dobrý. Ty seš takovej šulín. Mohl bych, viď? Juhu. Kam padám? Jo, před tebe. Že by poprvý, bez toho, aniž bys... Jo. Ty vole, mě se naděla šipka. Nechtěl bych. Hej, cože? Takový bugnutí, ty vado. Mně nejde běhat. Já vidím, že běháš. Ale jenom doprava. Ty vole, jsem asi promáčil. Ne, tak klikni znova na tu šipku. Právě, že to nejde. Tak na druhou. Já už. Ty vole, takový buk. Tak kam jdem teď? Už ti jde Robot City. Ne. Musím mít nějak pyramidu, ne dobrou. Ne, počkej, proč hraju sám se sebou? To jsem nechtěl. Ne! No. Jo, aspoň nás tady bude víc. No, skvělý. Proč ne, vy? Vy jste... Děláte si ze mě... Nechtěl bych. Šulín je jeden jak druhý. Víš co? Já půjdu. Hajzu. Dělej, počkej. Já bych mu dal. Hej, on za mnou dolejzal. Dane, dělej. Musíme jít jenom my dva. A normálně z toho odejdi. Prd na to. Počkej. Počkej, já ho dám. Ten dostane z mě. Hej, to je nějaký týpek, se tady furt přelogovává. 300 rank. Jo, 10 rank, já mám teprve 6. Jo, já ho dám. Jo, dám ho. Jo, dal jsem ho. Tak pojď do pyramid. Vlez si do pyramid, já tam za tebou rychle přilezu. Jo, dal jsem ho. Čekaj, musím počkat. Jo, mám 7,5 bodů. Dělej. Kam? Pyramid. Pyramidy. Pojď. No, děláš si... Fuck. Tak se použij, ne, už, konečně. Tak kam dopadneme?
No ale ty... Já dopadnu těsně na vrcholek pyramidy. Hm. O, speedy. Speedy. No, Jo. ne. Ej, cože já to nedoskočím. Au. Ty vole. Ne. Oh. Ne, ještě kousek. Ne, ne, ne. Jo, mám pistolku, čekaj, já tě jdu sejmout. No tak na to zapomeň. Jsi tady na tebe počkal. A víš, já už jsem vepředu. Nejsi. Já jsem před tebou. Já už jsem u koncové pyramidy. Já už jsem u konce. No já jsem taky, no já už jsem to ukončil. Fakt? Jo. A kde je ten... Proč tady mám tu tečku bublou teda? Já mám 9, musím mít ještě jednou. Ne, ne. Pojď. A pak dáme ještě Robot City a konec. Jo! Šulína! Jackpack! Jde. Ne, já jsem skončil docela málo. Mám taky jackpack. Farm, fine, platform, racing 2 točíš ty. OK. Ah. Ah. Bože, já to nedám. Já taky. Ne! A tak jo. Musím to dodělat, abych mohl Robot City. Já už můžu to assembly. Jo, speedy. Ty máš pistolku. Speedy. Ty vole. Já jsem viděl, že jsi něco držel v ruce. Winner. Win! Dobře, no, tak jsi vyhrál zase. No. Ale jednou jsem tě porazil. To se cení. A proč jsem použil blesk, když ty už... No, dobrý. Jo, Robot City. Pojď, honem. Hej, omegil si to. Co to sakra? Hej. Noob. Vedle! Jo, jackpack. Ty niggas. Niga. Ne, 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 ne. Já. Ty zmada. Se. To ještě kousek. Ale jak to nedělám? Jo! Jak jsi tam doletěl? Tak je. No dobře, tak tohle bude asi pro tenhle díl všechno. My se teda s váma loučíme, možná natočíme ještě 2 tady toho. Takže zatím čus. Čus.